večer, vážení přátelé, dovolte, abych si úvodem hnedka trochu postěžoval. Já jsem si původně pro dnešní večer připravil takovou pěknou písničku, jsem to dřel asi 14 dní, ale nic z toho nebude. Zavinil jsem si to sám, protože jsem vůl nikdy neměl v televizi mluvit německy, asi mi to už zůstane, protože samozřejmě zase před chvíli za mnou přišli pořadatelé dnešního večera, že je tady mezi vámi asi 50 cizinců a že jsem jediný z účinkujících, který umí trochu řeči. Já to nechápu, proč zase já, když vymru, umí tolik řečí a Holzmann taky francouzštinář a tak nic, no abych tady radši nebyl. Chtějí prostě, abych udělal rozhovor s jedním z těch cizinců. Je tadyhle, tak pojď sem ty vole. Ani nevím, jestli umí německy, jestli umí jenom anglicky, tak je to ztracený. To ale nevím. Guten Tag. Armeniš? Nein. Azerbanisch? Nein. Náhorní Karábiš? Nein. Ich bin Deutsch. Deutschland. Deutschland. Du. Já se, abych navázal kontakt, tak se zeptám třeba, jestli má rád naše pivo. To umím. Prosím, se chce řekne německy, prosím, pěkně. Ví někdo, jak se řekne německy, prosím, pěkně? Ví někdo, jak se řekne německy, prosím, pěkně? Nikdo v Karlínském divadle dneska neví, jak se řekne německy, prosím, pěkně. Děkuju. Bidet, šen, lieben Sie Pilsner Urquell, bidet, šen? Ja, ich liebe Pilsner Urquell, ja. Mein Vater. Vater? Ja. Mein Vater hat Bierhaus in München. In München? Ja. Tak on říká, že má rád naše pivo, snad už proto, že jeho babička má restauraci v München v Drážďanech. A já mu řeknu, toho možná bude zajímat, že náhodou můj strejda má teďka taky svoji hospodu soukromou. Mein... Se říká strejda německy, prosím nás. Jak? Je to nějak jiná? No, slovensky, taky světová řeč. Taky řekne slovensky, to bude rozumět strejda. Jo, děkuji. Mein chujo hat auch Bierhaus. Jo? A já mu řeknu, aby nám o sobě ještě něco řekl. Sprechen Sie etwas über sich, meine Mucipuci. Ich habe fünf Brüder und fünf Schwestern. Schwestern? Ja, Schwestern. Mit Petzken? Ja. Mein Vater spekulieren leben Grund in Fackern. Ja. Aber nicht zu viel, maximal 5-6 Stück und Schluss. Jo, tak on říká, že má doma 5 bratrů a 5 švestek a že... Jo, sester, mě to bylo divný. Čili že z deseti dětí, že? Zwanzig parchant, já a... že jeho tatínek by názoru, že základ života jsou děti, že každý muž by měl nějaké děti, že ho taky nemá přehánět maximálně tak 10 kousků a domů, že? Ich bin geboren in Kinderhaus. Ja. Ich war abnormal großes Kind. Ja, nějaký ukecelej. Assistent von der Mutti. Ja. Macht 16 Dioptrien. Ja, Dioptrien, ja. Ja. Nichts kuku, was ist Kinder und was ist Mutter. Ja. Einmal macht Magleis. Ja. Großes Magleis. Sei reit, ja. Er hat meine Aufrande und meine Mutter Pudrung und Packung. Co říkal? Das. Jaký pěkný boty, Herko. Das ist Deutsche Škrpán. Něčeho šlápnul venku. Sie hopsen in hoven. Já se ho zeptal, das ist nein. Co se ptám třeba, jestli má manželku, to je zajímavý. Haben Sie die Fuchtel? Ja. Co, tak ještě... Třeba se ho zeptám, kdy s manželkou naposledy... čemu se směješ, ty potvor, ty víš česky, viď? Já se tady namáhám a... Jsi sudeťák, viď? Ne.
Emigrant, aha. No. Stej děláš, už se tady nebojíš doma v Československu, už jsi tam pěkně zapomněl česky, to ti řekl. Investuješ sem prachy k nám, já. Kapitál, já. Moře peněz k nám investuješ, jsi pěkně blbej. Co? Já se ho zeptám třeba, o čem má tu jizvu tadyhle na čele. Sie haben Schlins im Gesicht. Was ist das? Ich gehe mit meiner Frau auf Wasser. Ja, ja, ja. Ich schlafe. Ja. Die Mauche. Ja, ja, ja. Ja, ja, verstehen. Die Hovado, ja, ja, ja. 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 Das Hovado. Ja, das ist Detail, Prekotische. Und meine Frau auf meinen Kopf. Tuky, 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 tuky. Ja, ja. Bzz kapu. Nein. Ja. Ja? Ja. Zíkecen, ja. Ja. Tak vám říká, že tu jizvu má od té doby, že prý jednou byl u vody a opaloval se a lezla po ně moucha, že? A manželka ho chtěla té mouchy zbavit, tak počkala, až mu vleze na nos a umlátěla jí krumpáčem. Ale mě by zajímala, ještě navíc, co třeba zeptám, co dělá jeho žena, jaké je zaměstnání jeho manželky. Was arbeitet deine Frau? Sie schlapen... Jo, gut, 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 ja. Schlappe zelí v podniku v Rufnukrufu. Danke schön, já myslím, že to stačilo. Auf Wiedersehen. To už je ale opravdu naposled, co jsem mluvil v televizi německy. Naschledanou. Auf Wiedersehen.